Takže zdarec lidi, mé jméno je Boka, vás vítám u dalšího tekytového dílu. Někteří z vás říkali, že začíná být tyto tekytové díly občas nudný, tak si to hned na začátku oživíme skokem dalekým, takže banzaj! A letíme, letíme a rozpál jsem se dole? Ne, protože máme kvantum. Takže to byl začátek trapnej. A v dnešním díle toho bude fakt hodně. V první řadě si postavíme farmu, nebo jak bych to nazval, vlastně na vodní elektrárny si postavíme, ale automatickou, jak bych to sakra řekl, jo. Automatickou vodní elektrárnu, oh yeah. A nakonec, abych to nedržoval na začátku, tak vlastně bude nějaký info důležitý, takže doufám, že to skoknete celý tenhle díl. Tak, lidi mi tady samozřejmě píšou, je momentálně 3 hodiny odpoledne, což je 15.00 a vidíte, pár lidí tu je, pořád někdo spamuje, otravuje, potřebuje a podobné věci. Tak, my si tady postavíme tu farmu v tejto mlejnu, jo, tadyhle, jak postavil náš kamarád Stormkeeper a vlastně bude to na stejném principu, jako je nahoře s tou krávou. Tak, ministřich, nikdo si ničeho nevšim. Tak, tady mám takovou malou přípravu, inventář plný bordelu, jenže to se nějak ztratí. Jinak tady těch message, to si nevšimejte, adminský práva. A my tady budeme potřebovat samozřejmě watermily, budeme potřebovat retriever, filter a deployer, stejně jako nahoře s tou krávou, samozřejmě timer, red alloy wire a samozřejmě nějaký ty pneumatic tuby. Tak restart za 5 minut, no to tak tyhle to bude další střih. Samozřejmě glass fibry a nějaký ty mfsoučka. Tady vyházím tady ty blbosti. Tak. Jablíčka si rozhodně nechám. Tohle taky. Tak. A ještě tady to můžu vyhodit. A pustíme se pomalu do toho. Tak omlouvám se, že bude ještě ten jeden střih, ale bohužel. Restart. Nikdo s tím nic neudělá. Tak, tady to vykopeme. Samozřejmě bude to souměrný. Že jak jinak, že jo. A zabudem to co nejvíc pod to, ještě to možná nebude 3, ale bude to možná 5, takže víc stran, ale prozatím takto. Vlastně první vrstva tady nebude nejspíš nic, anebo možná kabely. Asi kablíky možná, nebo nevím, uvidíme. Rozhodně tady ta druhá vrstva, co teď kopu, tak budou ty watermily a třetí vrstva bude už ty trubky. Já si myslím, že takhle. Ale samozřejmě ty glass fibry nezakrajeme úplně, takže možná to dám ještě o jedno níž, když řekl, že to nebe potřebný, necháme to takhle. Tak, tadyhle budou první ty watermily, už můžeme se je takhle reprezentativně umístit. Tak. Aby se viděli, že vlastně tady budou. Takže vidíte, musíte těma trubkama to víc ze spoda, aby vlastně ten bedíč přišel také semhle do té dolní, myslím do té dolní, nebo do té horní. Ups. To vyzkoušíme, a řekl bych, že do té dolní. Ale ne. Ne, hej, já to fakt nějak lamím dneska. Jo, vidíte do dolní části, potřeba. Tak, takže tadyhle dole budou ty tuby, tak. A teď musíme vykopat vlastně nějaký ještě větší místo, prostor pro toto zařízení. Takže to půjde nějak sem. A mohli bychom dát už sem, já nevím to, jak jsme tady. Samozřejmě sekirku mám baťušku. Jo, tady můžeme, ještě můžeme. Takže tady to ukopeme. Tak. Tady nevím, jestli něco vidíte. Je to lepší? Jo, super. Tak. Takhle. A vlastně tady by to mohlo takhle býti. Jo. Takže tohle půjde. První potřebujeme dát filtr v tomhle směru. Plesk. Kaš. Ano, rozhodně takhle. Tady bude vlastně plný belíček naplněný. To je důležitý. Já bych se pomalu blížíme
nahoru. Dál potřebujeme deployer taky v tom samém směru. Takže taky takto. Ano. A nakonec potřebujeme retriever. Vlastně opačně směru, což je takto. Jo? Takže vlastně taky naplníme samozřejmě tadyhle, a budeme k tomu ještě potřeba navíc nějaký ten. Jak bych to řekl? Blue Energy. Jasný, to je to správné slovo. Potřebujeme propojit všechny takhle přístroje, tak. Samozřejmě vyvedem si to nejspíš. Tady všem řekl bych, že je venek, jo. Sakra, proč já to furt sekám takhle retardovaně? Tak, jo. A já je restart za jednu minutu, takže uděláme malinký střížek zase. Za chviličku. A nebojte se, já se vám vrátím. Tak, ještě tadyhle to vymyslíme, aby tady vlastně byla nějaká ta páčka. Aby se sem samozřejmě vešla, tak. Tady už jsme venku, nevadí. Taky to zakrýme těma plankama. Tak. Takhle. Dobrý. Skvělý, ne? No, to, ne, to se mi nechce rozbíjet, to ještě rozbíjet. Ty, já si vždycky uklidím sekeru. Nejsem zvyklý používat. Tak. Univerzální vchod. Tak, tady mám nějaký ty plenky. Jinak, ještě stále nevím, jestli se vám líbí ten komentář. Ten texture pack, takže restart. Takže jsem tu, nedopověděl jsem to. Nevím, jak se vám líbí tenhle texture pack, ještě jsem nezjistil. Vlastně ještě není zveřejněný ten předchozí díl, takže netuším, jak se vám to líbí. No, doufám, že jo. Jo, takže teď to funguje. Tada. A vlastně musím vymyslet, jak tady zapojit, aby tady byl i ten timer. Tak. Sem to nedáme nikam. Sakra. Tohle je potřeba. Jo, to je schod. Takže budeme to muset nikam zakrýt. No tak. Jo, já myslím, že tam už nemůžu. Takhle. Tady si dáme ten vlastně samotný timer a nemám ten sakra šroubovák, takže by bylo možná lepší, kdybych to položil na zem, ale proč tady nechce spojit se, no tak nezlob, tak. Úžasný. Jo, vím, že to je opačně zapojený. Nemám tady u sebe šroubovák. Přesně tohle to potřebuji. Tyčka a iron, tak proto si skočím. Jinak máme dokončenou třídičku. Tada! Takže tohle. Tyčku má. Takhle to vypadá ten sklad celý. Nádhera, tada. Nám se to líbí. Je to složitě udělaný jako prase, už teď si stěžujete, jak je to složitý a nepřehledný. Hold, můj systém, nekoukejte na to, je to prasárna jako prase. Moc moc pěkné. Ne, ještě zpátky, potřebuji craftingu. Tak, šrobovák. A můžeme jít na to. Převrátíme ten timer, aby fungoval tak, jak má. Tak, uka. Ano, že by. Zatáhneme za páčku. A stojí, ano. Hurá, stojí. minus. Ale nemáme tady zase žádný blbosti tady ty. A, stonový kavry. O, jaká náhoda zrovna. Zombíku, co tady děláš? Nech mě. Tak. A, dokonce i XP jsme dostali. Překvapivě. No tak, kam jsem to dal? A, už vím. Takhle musím. Tak. Ano.
A my to navedeme takhle. Jo. Jo, to by šlo. Tak, a tady z druhé strany to zakryl taky těma samými kavrama. Akorát třeba dřevěnejma, aby to zase tak nevypadalo. Tady by se mohli dát někam. Já to nevidím tady. Tak, jo, vidíte? Tak to pěkně zakryju. Tady bude to samý takhle tady zakrytej z těch plenků. Zase někdo něco potřebuje. Nebudu mu tady odpovídat. No, to se vyřeší v offu, teď vás nebudu zdržovat. Takže tady do filtru zase potřebujeme plnej belíček, zatímco do retrievu prázdnej. Tak, plnej tam samozřejmě dám za chvíli, že jo. A vlastně tadyhle nahoře už bude to samotné vedení. Tak, tak, tak. Nemáme vůbec žádný solárko. Co se dá dělat? Ale máme belíčky. Určitě potřebujeme dělat ještě nekonečnou vodu. Uděláme. Tak. A vlastně, jak jsem říkal, funguje to úplně na tom samém principu, co vlastně předtím s tou krávou tam nahoře. Tak, dáme jednu vodu sem. A já nerad bych, aby se tady nějak rozteklo. Určitě potřebuji dát tady nekonečnou vodu. Tak, no jasný. Tak, co mi to spláchlo? O, nic, jo. Úžasný. Tak, teď se koukneme. Jo, vidíme, že je tady nekonečná voda. Tak, zkusíme. Jen tak. No, vlastně neskusíme nic, protože tady nic není. Jo, hlína, jasný. Tak. Tak. A plesk, ale řekl bych, to nebude vytávat, že tam není. Energie. No, jasný. Takže momentík udělám střih, tyvo, tohle střihový díl a navedu toho energii. Takže jsem opět zde. A máme už nabitej retriever. Vlastně, no zase tyvo mi spamuje. Hlavně, že píšu před chvílí, ještě chvíli vydržte. No a už mi spamuje. Ten člověk je fakt asi mozkově někde jinde. A vlastně tady máme tři solárka, jsem si sem nandal, navedl jsem energii, dal jsem ještě ten, potom battery box, ten nemá, přesunul jsem trošku timer a už nám to funguje, můžeme vyzkoušet, uděláme klik. A vlastně už nám tady jde belíček jeden a vlastně každý ten klik, vidíte, už nám tady je naspátek tady belíček, ten se spotřebuje. Jo, a vlastně jede to furt do kolečka. Jo, vlastně tady, jakoby, jak bych to řekl, naplněný pořádně. A vlastně, když připojíme MFSUčko, plesk, tak vidíte, že nám to generuje energii. Jo, vidíte, už tady zmizel belíček, tady taky zmizel, ale je naplněný. No, prostě už to frčí. Jo, můžu vám ukázat, kolik to zrovna jede. 6 euček, není to žádná sláva, ale tak co, tak. My to tady rozšíříme dál, já tady jsem si udělat ty covery. Chci to takhle tady pěkně zadělat, aby nic nebylo vidět. Takhle. Ještě sem. Nádhera, vidíte, je to jako regulární sloup a přitom vevnitř je vedení. Tak, a my už tady, nám nezbývalo nic jiného, než to je rozšířit a bude to hotový. Tak. Ježiš, já jsem zase bez energie, tak si dám ultimate lapak. Tak a mám plno. Tada. Zase. Tady ta dolní vrstva budou pneumatic tube. Tak. Takhle po celý dílce. Aby to vešlo, se vlastně vešlo do každého toho windmillu. Vlastně ne windmillu, kecám. Watermillu. Tak, tady mám pár připravených. Asi zase to bude přiklopený těma kaverama také. Tak, prakticky teď se vidět ten tutoriál. Nebo tutoriál, spíš návod, jak to postavit a zároveň i let's play. A dál bych chtěl mluvit o
pár věcech. Jak bych je nazval, počkej, ale tady mám jeden belíček. Tady je, tady je, tady je. Kde jsem si bral jeden belíček? Jo, vlastně dva mám z toho. To jsi failer booku, to je hrozný. Vlastně, jak jsem dělal to nekonečnou vodu. Vlastně tam vidíte, to vytváří furt nekonečnou vodu, tam je ten deployer. Tak. A nějaký důležitý info, na který bych si musel vzpomenout, co jsem chtěl říci. Jsem si připravil nějakou řeč. Dost lidí, nebo nevím jestli dost, ale prostě našli se lidi, kteří psali u videí, nebo u videa s informací, že je taky zadarmo, to jste určitě každý viděl. Tak se tam stěžovali pořád, jo. No, Buku, ty furt chceš něco za peníze, zadarmo nic nedáš, jo, a podobně. Jako, tohle nezáleží na mě, protože my nejsme vlastníky tohohle serveru. Vlastně tenhle server, celý Tekitovej, je pod game teamem, tudíž to celý vlastní Monty, ne my. Takže na nás není vůbec, aby jsme prostě určovali, jo, jestli to bude zadarmo nebo placený a podobně, takže na nás vůbec s cenama nechoďte, protože my si nic neuděláme, prostě dal by se, že my jsme takový otroci jenom. My jsme prostředníky, jsme lidi, co udržují server v chodu, aby tady vlastně všechno fungovalo, nelagovalo to, prostě to, co admin normálně dělají. A prostě o těch cenách nerozhodujeme my, jo, takže nestěžujte si. A já si myslím, že když byl placený ten tekit, tak dost lidí se nemohl dostat, protože finance to nikomu nedovolili. A tím, že Monty ustoupil, dal nám teda docela dost přemlouvání, než jsme ukecali. Takže to taky dost trvalo, než proto přistoupil. Takže nakonec to udělal také zadarmo a vy stejně furt máte nějaký problémy s tím, jako já vás nechápu. Server je prakticky zadarmo celý. Jediný, co nemůžete, jakož to buildry, vidíte tady vlastně buildry je bílé, VIP zeleně. A teď buildry je vlastně obyčejný hráč. A prostě může regulárně hrát Tekit stejně jako já, nebo stejně jako Větřík a ostatní hráči. Jediný, co mají zakázaný, jsou třeba Gvary, nebo Laser, a nebo třeba ty diačestky, jo. Prostě takový ty pokročilý věci, ty prostě velký věci už, jo. Jako i Gvary ještě, jo. Takový prostě velký věci. Nebo reaktor ještě třeba mě napadá. Seznam všech věcí je na webu napsaný, nebo ne na našem webu, na game teamu tam je napsaný. Ale jako myslím si, že bez těch věcí v pohodě přežijete. A samozřejmě máte menší resku. Ale furt se s tím dá hrát a můžete normálně pařit, jako nic vás neomezuje a prostě můžete být spokojený. A když si koupíte VIPčko, dostanete bonusy, že třeba můžete si vytvořit vlastní obchod, mimochodem už tady jsou zprovozněný ty obchody. Že vlastně můžete si vytvořit vlastní obchůdek, potom, že máte velkou resku a máte přístupněný všechny ty věci, které vlastně ty buildři přístupněný nemají, jo. Takže je to na vás, můžete, ale nemusíte si to kupovat to VIPčko, jako lidi tam psali, no to je naprd, to si musím koupit, jinak si nezahraju, ne, fakt opravdu nemusíte, jako jde to i bez toho. Úplně v pohodě a lidi tady hrajou, se podívejte, tady je dost lidí a jako nevadím to. A navíc pokud se domluvíte s nějakým VIPčkem, tak můžete být spolu v resce, že třeba jste dva, jo, kamarád a vy, třeba, nebo vy máte kamaráda, kamarád si koupí VIPčko, přestože jsem do tohohle světa, postaví si obrovskou resku a můžete být u něj, klidně s ním hrát, jo, a vůbec vám to nekazí zážitek, nebo si můžete postavit dvě malé resky vedle sebe, jo, takže já si myslím, že to není žádný omezení tohleto. Takže klidně si za náma přijďte zahrát, když to teď zadarmo, jo, je to fakt bez problému. Je pravda, že v prvních dnech, jak jsme to hnedka spustili, tak jsme měli menší potíže s pádama serveru, protože vlastně za prvý to nebylo pořádně připravený, ten obrovský nával hráčů. My jsme čekali prostě, že přijde pár lidí, jo, ne že během chvíle bude 20 slotů, jo, zaplněných. A ještě byly nějaký chyby v permisích, takže jsme to opravili. A vlastně teď už tady 3 dny asi, jako samozřejmě ne od doby mezi videama, ale prostě ty 3 dny od té, aby se to natáčí, tak to jde v klidu a nespadlo to. Takže žádný rollbacky a
nějaký blbosti už se tady s tím nesetkáte, že to je v klidu. A co bych mohl ještě říct? Je to pařba, hrozně si pojďte zahrát, je tady sranda, můžete kecat, potkáte skvělý lidi a bude to asi všecko. Takže pokud nás chcete navštívit, IP adresa je techkit.gameteam.cz 2.5.6.6, případně to v popisku videa, včetně klienta, kterýho potřebujete k připojení, takže neváhejte, podívejte se. Pokud chcete TechSherpa, co právě používám, je na našem webu, který taky rozhodně navštívte. A budeme rádi, když kouknete na náš Facebook nebo Twitter, popřípadně naší Steam skupinu, takže mějte se pěkně a zdar.